Vítejte na kanále Tenisový test, kde testuji tenisové vybavení, abych vám poté o něm něco řekl. Karolína Plíšková je ve finále Wimbledonu, takže velká gratulace. Pojďme si něco říct o tom finále. Pojďme si něco říct, jaké jsou její šance. Hraje proti své velké rivalce Ashleigh Bartyové, světové jedničce, která je ve skvělé formě, hraje výborně. A řekl bych, že je to taková pro Karolínu taková její nemesis, protože ze 7 zápasů, co spolu odehráli, tak Barty dokázala Karolínu porazit hned 5krát. Takže vysoká úspěšnost vítězství ve prospěch Bartyové. Když se podíváme ale na ty zápasy, tak máme tady turnaj ve Stuttgartu, kdy Bartyová vyhrála 2-1 na sety. Máme tady turnaj Mistryň v roce 2019, kdy Bartyová opět vyhrála 2-1 na sety. Máme tady zápas z Wuhanu z roku 2017, kdy Bartyová vyhrála 2-1 na sety. A další zápas, vlastně první zápas v Nottinghamu na trávě v roce 2012, kdy Bartyová vyhrála také 2-1 na sety. Takže z těch 5 zápasů, které Bartyová ovládla, tak 4 z nich byly na 3 sety, což je, řekněme, pozitivní, bych řekl pozitivní, svým způsobem pozitivní prohra, protože Karolína zkrátka v těchto 4 zápasech z 5 měla šanci uspět. Ten styl hry mají obě poměrně odlišný. Karolína je přeci jenom razantnější, je to takový ten typ střelkyně, která se snaží ty míčky hrát opravdu tvrdě, spíš ploše, kdežto Bartyová je, řekněme, taková stará poctivka, výborně vrací míčky, výborně střídá tempo, dokáže i zaútočit, ale řekl bych, že je to spíše hráčka založená na skutečně poctivém vracení míčku. A to je právě trošičku ten problém pro Karolínu, že Bartyová si zkrátka ty výměny v tom konečném důsledku pohlídá. Když se podíváme ještě na ten poslední zápas ve Stuttgartu v roce 2021, v dubnu 2021 tohoto roku, tak tam Karolína vyhrála první set 6-2, druhý set prohrála hladce 6-1, ale ve třetím se bojovalo, hrálo se přes hodinu a 2 minuty a Bartyová zvítězila 7-5, takže to byl opravdu velice vyrovnaný zápas, možná dokonce nejvyrovnanější z těch všech. Takže si myslím, že ta tendence je tam pozitivní. Karolína se v tomhletom ohledu, si myslím, zlepšuje a přeci jenom už to není taková bezhlavá střelkyně, tak jak třeba bývala před rokem, před 2, před 3 a už si také dává pozor na ty důležité momenty. Když se podíváme na předpovědi, kurzové předpovědi, tak favoritkou je Bartyová, kurz na ní je v tuhletu chvíli 1,41 na tip sportu a 3,09 je na Karolínu, takže poměrně je tam poměrně veliký rozdíl. Nicméně nemyslím si, že ten kurz odpovídá realitě nebo těm posledním zápasům, protože zkrátka Karolína je ve skvělé formě, porazila Sabalenku ve 3 setech a myslím si, že v aktuální formě, v jaké je, tak si myslím, že má možná největší šanci Bartyovou porazit. Takže uvidíme, jak to dopadne. Zápas se hraje v sobotu v 15 hodin. Určitě si ho nenechte ujít. Pro české fanoušky je to svátek tenisu. Zase máme další grandslamové finále, další česká zástupkyně po Báře Kryčíkové, která zvítězila na Roland Garros. Takže fantazie české ženy zkrátka. Ten tenis umí, jedou, jsou na vítězné vlně a je vidět, jak se vzájemně neskutečně motivují a inspirují. A tohle je tohle je, toho si zkrátka musíme cenit, protože nikdy nevíme, kdy tenhle ten stav, řekněme, skončí, a musíme mít z tohle radost prostě. Tohle je krásná vizitka českého tenisu. Dejte mi vědět pod video do komentáře, jak si myslíte, že tenhle zápas dopadne, jakou má Karolína šanci, jaký styl hry by měla třeba proti Bartyové uplatnit, a budeme se těšit, že to dopadne opět v náš prospěch a budeme slavit další grandslamový titul v českých luzích a hájích. Pro dnešek je to z tohohle výlogu vše. Já vám děkuji za pozornost a zase se někdy budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně. Ahoj.